Cup Rack Arena, ladies and gentlemen, to the World Cup Grand Prix of CPI Property Group. We're starting now into the season of the Central European League. Dámy a pánové, v kolbišti připravená zahajovací dvojice velké ceny společnosti CPI Property Group v rámci světového poháru. Kaspar a Attila Bihárváry za Maďarsko. So now we get the information. This is number two of the starting order, which is starting to the season Kvíratos Monika Paulos Kaite, Lithuania. Takže ještě vyčkáme chviličku, než přijde i zahajovací dvojice do této arény a poté už můžeme zahájit světový pohár. So, and now we have to correct it. For sure, we're starting, Monica, we are sorry, we're starting with the number one who's coming now to the arena. It's the gelding Kasper of Csakablón Kasper, Attila Bihárváry from Hungary. Dámy a pánové, teď je to tedy naprosto jasné a jsme si jistí, že už bude startovat dvojice zahajovací dle startovní listiny za Maďarsko Kaspar a Attila Bihárváry. The first finishing the course, Attila Bihárváry from Hungary and Kaspar with the fold at the open water, obstacle number 7 for penalties, 80.65 seconds. Attila Bihárváry a Kaspar, první dvojice v cíli se 4 trestnými body, zapsaný čas této dvojice 80.65 setiny sekundy. And we are very happy to welcome you back, the number two of the starting order with Kvíratos Monika Paulos Kaite from Lithuania. Níž arena v Kuchle aréně Praha patří pouze druhé dvojici na startovní listině. Za Litvu startuje Kvíratos AS a Monika Paulos Kaite. Holštínský Valach po Kvíratos matka po Laval. Thank you.
not at the open water, but at the Liverpool water, number 4, was down for Monica Paulowska Jitelky. Adults, 4 penalties, 79.93 seconds. V případě dvojice z Litvy Moniky Paulowské a Kvirados AS přišla chyba na skoku číslo 4 s logem CPI Hotels. Čas 79.93. Placed in the World Cup qualifier of Buenos Aires in his home country, Argentina. The next to go, Abril Gardona Simi, Manuel Šišík. Třetí dvojice, to je reprezentant Argentiny Manuel Čečík a Klisna Abril Gvikvadána Semili. Abril Gigadana sitting in at Manuel Šišík from Argentina with 8 penalties in the World Cup qualifier, 79.46 seconds. Dvě chyby na překážkách, 8 trestných bodů a čas 79.46 zaznamenal Manuel Čečík z Argentiny. And he competed at the World Cup finals in Omaha in the United States, ladies and gentlemen, today with Estoril Fortuna, David Kubiak from Poland. Kolbiště čtvrtá dvojice reprezentující Polsko tu tvoří KVPN hřebec Estoril Fortuna, pohádlivý DL, matka po hřebci Indoktro a s ním David Kubiak. David Kubiak, Estoril Fortuna, number 6 be down for the Polish Riders, so we notice 4 penalties, 74.90 seconds. David Kubiak a Estoril Fortuna dokončuje základní kolo Grand Prix s jednou chybou, 4 trestnými body a časem 74,90.
Gold Coast Vidielo, Vidiel Sirocco Blue, and the fingers are crossed for Matas Petraitis from Lithuania. Litevská dvojice připravena na start. Gold Coast VDL a Matas Petraitis. Number 12 down, the Oxer of Lino design at the end of the course from Matas Petraitis and Gold Coast Vidiel. So the next, which is having four panelists in the first round, 18.4 to 7. Už se chvíli zdálo, že budeme sledovat první bezchybný výkon, nicméně chyba přišla na Oxeru s číslem 12 v závěru tohoto kurzu. Matas Petraitis a Gold Coast Vidiel s časem 80,42 sekundy v cíli. Welcome to our guests of the US, Angela de Graiska, Celie Fonsimar of Clinton, and Molly Hay, the United States of America. Spojené státy americké reprezentuje francouzská klisna Angela de Graisker, letos 11-letá po hřibci Clinton matka po Diamant de Semily a v jejím sedle Molly Hay. Angela de Graiska and Molly Hay of the United States. We are very sorry, but it's the second refusal in the course and so the elimination in this class.
Druhá neposlušnost znamená vyloučení z tohoto základního kola velké ceny pro Molihej a Angela de Kreiskers, ale pro nás už to znamená, že v Kolbišti je připravena první česká dvojice základního kola velké ceny World Cup Prague Arena 2021, dvojice, která zahájila letošní sezonu velmi úspěšně na polských mezinárodních závodech v Poznani a v Zelené Hoře startem Grand Prix. Za sebou má také účast při mistrovství Evropy, to je Lord a Kateřina Tomanová. Number 7 of the starting order. The next is the stallion lord of Cooper van Erving, Katarina Tomanová, the Czech Republic. Katarina Tomanová and Lord 97.84 seconds, so we have 12 plus 4 penalties, a total of 16. Kateřina Tomanová a Lord dvojice z České republiky končí s 16 trestnými body a časem 97,84 sekundy. Muy Ellis Lacia, gelding of Montebello Lacia and Quickstar, with the fingers crossed for Fabian Cejanes for Argentina. 14-letý Valach Muy Lacia a v jeho sedle za Argentinu startuje 8. v pořadí v tomto základním kole velké ceny Fabian Cejanes. Thank you.
Two fences down, the score for Mui Mui, Ellis, Lassia, Fabiani, Sicharis, A. Paris, Intermelode, 79.49 seconds. Dvě chyby na překážkách, jedna z nich na překážce s českou vlajkou. 8 trestných bodů, Fabian Sechanes a můj LS Lassia. Čas 79.49. Out of the top 100 of the world ranking this moment, ladies and gentlemen, winner of the lot of World Cup qualifiers and of the Grand Prix of Abu Dhabi, for example, Valua, Kristaps Nedetniks from Latvia. Jeden z nejvyšších postavených jezdců ve světovém žebříčku je připraven na start. Patří mu pořadí deváté. Za Lotyšsko startuje vestfálský Valach Valur a Kristaps Nedetniks. Valur 11letý po hřebci Verdi, matka po Kalido. Kristaps Nedetniks from Latvia, one refusion, three time faults, so we have a total score of 7 penalties, 95.95 seconds, and ladies and gentlemen, a big, big thank you to the fabulous crew here at the course. V cíli Valura Kristaps Nedetniks 7 trestných bodů zapsal v čase 95,95 sekundy a skvělá práce byla odvedena členky od členky tohoto technického personálu, za což moc děkujeme a jdeme dál. She's competing the next to go at a lot of big championships like the World Equestrian Games in Aachen, Lexington and the Europeans in Göteborg, Aachen and Windsor, ladies and gentlemen, one of the famous riders of Hungary, Csako Boy of Csako Blue will be the sport partner, a warm welcome to Marian Hugyec from Hungary. Start je povolen desáté dvojice, která reprezentuje Maďarsko, to je Valach Csako Boy po Csako Blue, matka po hřebci Pit a Marian Hugyec. Jo, vy už jste si nalivali, já jsem vás viděl. Why not? Csako Boy, Marian Hugyec from Hungary, the competitor retests.
Marian Huděc a Čako Boj, dvojice z Maďarska, vzdává další pokračování v základním kole Grand Prix společnosti CPI Property Group. Every season very good in the World Cup and placed in a lot of good World Cup qualifiers. The next to go with Lincoln, the golden running by Andrius Pitrovas from Lithuania. V kolbišti tentokrát za Litvu startuje další dvojice Lincoln a Andrius Petrovas. Lincoln je valach po řepci Luis, matka po Kalando. CPI Property Group Grand Prix, ladies and gentlemen, Andrius Petrovas and Lincoln's 8 penalties for 2 down, 76.36 seconds. Andrius Petrovas a Lincoln v cíli s časem 76.36 po dvou chybách, 8 trestných bodů. Do kolbiště vstoupila další česká dvojice, která je přihlášena do velké ceny světového poháru Prague Arena. To je Nikola Bieliková, která letošní sezonu velmi úspěšně zahájila s tímto hřebcem Carisonem v polské Poznaní, kdy skončila 11. v Grand Prix. Severočeská reprezentantka na startu, Carison a Nikola Bieliková. Ano, Marilcelian Carison, 13 years old, for the Czech Republic, Nikola Bieliková. Carison, hanoverský hřebec, po Kambelček, matka po Grávček. Nikola Bieliková and Carison in the last line of the fold, so we have a total of 12 penalties, 79.11 seconds.
Nikola Bělíková a Karison, dvojce, která dokončila se 12 trestnými body a časem 79,11 setiny sekundy. Gold medal at the Balkan Games in Zagreb, competing at the World Equestrian Games and trying at the Europeans in Rotterdam with Calvary van der Zel and Andrea Hag for Romania. Chuchlárně Praha úspěšný mezi mladými koňmi, tentokrát na startu velké ceny. Andrea Herk a Cavaliere van der Zelm, reprezentant Rumunska. Sledujeme v kolbišti belgického valacha letos 11-letého po Nabab de Ref, matka po Darko. Calvary van der Zelm and Andrea Herk for Romania, ladies and gentlemen. We are happy to see that everything is okay with Andrea. The most important thing, the health notes, so the people of the riders and the horses, but the elimination in this class. Nebezpečně vypadající pád, nicméně vypadá to, že je vše v pořádku a Andrea Herk opouští kolbiště. Je tedy vyloučen pro pád a posuneme se dál. Za chvilku se do kolbiště dostane další dvojice, která reprezentuje Českou republiku, a té patří 14. startovní pořadí. Tak, dámy a pánové, pokračujeme 14. dvojice v rámci základního kola. Velké ceny, tou je Filip Doležal a Mr. Star van de Zandheve. Je to jezdec, který reprezentuje Českou republiku, má za sebou 4 starty v rámci mistrovství Evropy a v nedávné době byl také členem týmu Českého národního v Gorla Minore, kdy si připsali 3. krásné místo. Mr. Star van de Zandheve, Belgium Gelding and Filip Doležal, the Czech Republic.
Four penalties from Mr. Stefan de Sandhoven. Philip Donajales, 79.67 seconds the time in the CPI Property Group Grand Prix. V cíli Filip Doležal a Mr. Star se 4 trestnými body na kontě, čas této dvojice 79,67 setiny sekundy. Two times competitor in the World Cup finals in Göteborg, the winner of a lot of World Cup qualifiers and Grand Prix, Jiriko the Stallion and Jaroslav Czerczynski from Poland. Velké množství vítězství ve velkých cenách a i zároveň zde v Chuchle aréně Praha už si stihl připsat Jaroslav Czerczynski a Jeriko, to je dvojice, která reprezentuje Polsko. Jeriko je hřebet rozený v roce 2008 po Wieland, matka po Ever for Pleasure. Congratulations, Jaroslav Czerczynski and Jiriko, a little bit lucky in the last line of the course, but clear 77.08 seconds. Hodně štěstí stálo při dvojici Jiriko a Jaroslav Czerczynski v závěru tohoto kurzu. Bezchybný, první bezchybný jezdec za čas 77,8 sekundy v cíli. The first which was clear. Now number 16 of the starting order, Helvermar on Vogue of Embassy in Grafkanos, Ruslan Petkov. Na startu 16. dvojice, která reprezentuje Bulharsko, to je hanoverská Klisna. Po Embassy matka, po Grafkanos en Vogue a spolu s ní startuje Ruslan Petkov.
Rosalind Medgoff, Alan Volk, 79.32 seconds and 16 penalties, the official score. 16 trestných bodů a čas 79,32 sekundy. Tyto hodnoty patří dvojici v cíli Envouk a Ruslan Petkov. The Nations Cup winner for Danish keeps. For example, with the victory in Budapest, Nations Cup riding in Aachen as well. The next with nominee Rikke Hastrup for Denmark. 17. dvojice reprezentuje Dánsko, to je holštínský hřebec Nomaný, rozený v roce 2012 po non-stop matka po Kartágo C. A v jeho sedle Rikke Hastrup. A perfect round, congratulations, Rikke Hastrup at Nomani. Clear in time and so qualified. Now, ladies and gentlemen, we have a jump off. Dámy a pánové, tentokrát jsme se potvrdili v tom, že budeme se o vítěze v tomto světovém poháru rozeskakovat. Druhá bezchybná byla Rikke Hastrup a Nomani, čas této dvojice 78-88. Two runners clear so far, Jaroslav Jačinski and Rikke Hastrup. Siroko Air, Estelian of Faudel Siroko Blue, Mateusz Tyszko from Poland. Holštínský hřebec Siroko Air, desetiletý pohřebci Siroko Blue z matky Pokon Air. Toho sedlá za Polsko, 18. v pořadí v základním kole, Mateusz Tyszko. Thank you.
Sirogoyen and Matthias Dzyzko, the second refusal in the double combination and the elimination in this competition. Druhé odmítnutí poslušnosti ve dvojskoku znamená vyloučení pro polskou dvojici Mateusz Dzyzko a Ziroko R. CPI Property Group Grand Prix, ladies and gentlemen, the World Cup qualifier of the Central European League. And we have two clears so far, Jaroslav Dzierzynski and Enrique Hastrup in this class after 18 competitors. We have two more to go in front of the break, then we have a break of 10 minutes. And then following is the second half of this course with a length of 520 meters. And now we're going on with the Westphalian gelding Cannavaro of Conor Dubolinski, Matias Albarakin from Argentina. Dvě další dvojice budou startovat před plánovanou přestávkou v základním kole velké ceny. V kolbišti už připraven po Cornet Obolensky z matky po Florenstán ve Westfalský Valach Cannavaro a s ním za Argentínu startuje Matias Albarakin. Matias Albarakin and Cannavaro and the World Cup Grand Prix for Paris 80.17 seconds. Cíli Cannavaro a Matias Albarakin za Argentinu se 4 trestnými body čas 80.17. The last to go in front of the break and blazed till up to the 5-star level like in Sopot and Poznan, the winner of the Grand Prix of Neustadt-Dossen, Germany, with Chinta Blue Wojciech Wojcianiec from Poland. Další člen polské reprezentace uzavře první polovinu startovní listiny základního kola. Startuje Valach Chinteblu a Wojciech Wojcianec. Chinteblu, 2009 je rok narození po Chintan, matka po Chakoblu.
Vodžik, Votrian, Yates, and Ginger Blue, the incredible combination, number 9. C was down, so we have 4 penalties, 79.69 seconds. Ladies and gentlemen, the CPI Property Group Grand Prix, the World Cup qualifier. The first half we have seen in the first round, and we have 2 clear so far, Jaroslav Cherchinski and Jiří Konrikastrov and Nomani. So a short break to clean the ground to make perfect conditions for the following half of the first round, and then we're going on in 10 minutes. Vojtěch Vojčanec v cíli, 4 trestné body, čas 79.69, následuje 10-minutová přestávka. Prozatím to vypadá tak, že do rozeskakování se nám propojovaly 2 dvojice, a to Jaroslav Skřičinský a Jeriko Arikehástrup a Nomani. Predikce Aleše Opatrného byly 6 až 7 dvojic, tak uvidíme, kdo z dalších 20 startujících v druhé části startovní listiny se také do rozeskakování podívá. Krásný den.
CPI Property Group Grand Prix, ladies and gentlemen, the World Cup qualifier for the Central European League. We have two clears so far. Rikas Tobin, Jaroslav Čerčinský. Dámy a pánové, pokračujeme ve druhé polovině startujících v základním kole velké ceny společnosti CPI Property Group. And the next to go is Unicorns Love Me Tender, Adam Spanodolizen from Denmark. Prozatím do rozeskakování máme dvě dvojice, které byly bezchybné v tomto parkuru. Nyní startuje 21. v pořadí za Dánsko. Unicorns Love Me Tender a Adam Sparland Olesen. 11letý holštýnský valach po hřebci Contender. A good start to the second half of the World Cup qualifier. CPI Property Group Grand Prix, ladies and gentlemen, clear the score for Unicorns Love Me Tender and Adam Spaladolizen, so qualified for the jump-off. Druhou polovinu začínáme z ostra. Bezchybný byl Adam Sparland Olesen a Unicorns Love Me Tender. Čas této dvojice 77-67 a je to dvojice třetí do rozeskakování. The Marubambi, the next to go written by Anton Dedzinski. Na startu 22. dvojice, 11letý holštýnská klisna Bambi po Quo Vadis, matka po Karentino a Anton Dedzinski za Bulharsko. Anton Dedzinski and Bambi, 79.11 seconds. The time and so the score is 16 penalties. Anton Dedzinski a Bambi končí se 16 trestnými body a časem 79,11 setiny sekundy. Ulrike Zetter, Budalko and Damho Klesse, Belgium, Marov Zangazide, written by Richard Kierkegaard from Argentina.
Tentokrát patří arena Cangrs Heidek Lisně u Ringacet a zní za Argentinu Richard Kierkegaard. The round of the Argentinian guest Richard Kierkegaard or Ringacet with 77.61 seconds on 8 penalties for 2 fences down. Dvojice reprezentující Argentinu končí toto základní kolo velké ceny s 8 trestnými body a časem 77.61. Dámy a pánové, teď je tedy čas pro Českou republiku. V kolbišti další dvojice, která reprezentuje domácí barvy, je zde Kamil Papoušek, který si v roce 2017 připsal účast ve švédském Göteborgu na mistrovství Evropy s Centisimem a dále samozřejmě přidal i nespočet účastí při pohárech národů za Českou republiku. To je Kamil Papoušek a Great Feeling. The Hanover Gelding Great Feeling of Great Open, Kamil Papoušek. Number 6 being number 12 went down for Kamil Papoušek and Great Feeling, so 8 penalties, 77.89 seconds. Po dvou chybách 8 trestných bodů, s tímto hodnocením je v cíli Kamil Papoušek a Great Feeling, čas 77.89 sekundy. Nations Cup winner for the German equipe in the saddle of Chili Palma, the Hanover Weringelding of Chaco Blue, Jürgen Meyer for Germany. 11-letý hanoverský valach Chili Palmer, který je po hřebci Chaco Blue z matky po Sandro, spolu s ním a v jeho sedle za Německo Jürgen Meyer.
Jogomaya Chilipaba in the World Cup Grand Prix, 79.63 seconds, two fans down, eight penalties, the total score. V základním kole čas 79,63 setiny sekundy a 8 trestných bodů dovezl do cíle Jürgenmayer a Chili Palmer. The Nations Cup runners next year, the competitor at the European Championships in Aachen 2015, a winner of the Grand Prix of Wiener Neustadt in Austria, Dodon Svidiel, Ivailo Bonev. 26. startuje za Bulharsko Ivailo Bonev a spolu s ním KVPN Klisna Dan Dance VDL. Pohřeb si Gordento, matka po Korland. Ivailo Bonev and Don Don's video, the European Championship rider, clear qualified for the jump-off as number four. Čtvrtý bezchybným v základním kole byl Ivailo Bonev a Dan Dance VDL v čase 76,89 setiny sekundy. A teď už je v kolbišti opět další český reprezentant, který se už několik let řadí mezi českou parkourovou špičku. To je Jan Štětina, který sedlá KVPN hřebce, který se jmenuje Gailord. The next is Gailord, the Dutch stallion, which is 10 years old and ridden by Jan Štětina for the Czech Republic. And the last lap of the course, Jan Štětina and Gailord, number 12, was down, so 4 penalties, 75.47 seconds. Toto je velká škoda, přišla chyba. 4 trestné body má na kontě Jan Štětina a Gailord. 75,47 sekundy je čas této dvojice. Committing a lot of
famous Grand Prix in the world, like at the CHRON Rotterdam and everywhere. VIP Deluxe, Sally Francis Gelding and Vincent Fawn for the Netherlands. 28. dvojice. Tu tvoří Sally Francis Valach, VIP Deluxe a v jeho sedle za Nizozemí Vincent Fawn. Vincent Fawn and VIP Deluxe, four panelists in a quick time, 76.17 seconds, so this is the seventh place so far in the first round. Čas 76,17 sekundy a po jedné chybě čtyři trestné body má na kontě Vincent Fawn a VIP Deluxe. The next is Idia Liska, a mare of the Westphalian breeding ridden by Chivoy Kitson from Poland. Polská dvojice na startu v pořadí 29. to je Westfalská Klisna Idealiska, 11letá pohřebci Action Pezi a Mščivoj Kjecon. Chivoy Kitson and Idia Liska is from Poland in this World Cup Grand Prix with a time of 78.55 seconds and two fans down 8 penalty points. Osmi trestnými body končí Idia Liska a Chivoy Kitson s časem 78,55 sekundy. Do kolbiště vstoupila dvojice, která reprezentuje Českou republiku.
Startuje Emma Ožije Demusak, která reprezentovala tuto zemi v roce 2018 na světových hrách v Trionu a o 4 roky dříve ve francouzském Cannes. Nedávno také velmi dobře zajezdila obě dvě kola Poháru národů v Korla Minore. Emma Ožije Demusak a Rubio Monocoat Electric. One of the most successful riders at the past, ladies and gentlemen, for the Czech Republic, Rubio Monocoat Electric, Emma Ožije Demusak for the Czech Republic. Rubio Monocoat Electric and Moshe Demusak, two refugees at the Czech flag, so the elimination of this class. Druhé zastavení na překážce s českou vlajkou znamená vyloučení pro dvojici Rubio Monocoat Electric a Emma Ožije Demusak. The next is the 9-year-old girl in Larizal of Lariman Kazal, and we have a look at Baumann from Slovenia. Posouváme se do poslední desítky startujících v tomto základním kole. Na startu připraven holštýnský Valach, Larisal a Urbauman za Slovensko. The Czech flag down number 11 in the course of Ur Baumann and Larizal, 74.18 seconds. The score is 4 penalty points. 4 trestné body a čas 74.18 zapsala Ur Baumann a Larizal v tomto parkouru.
Opět v aréně české barvy, tentokrát na startu Čakolán a Ondřej Zvára. To je jezdec, který byl také členem týmu Gorla Minore, tedy bronzového týmu, a dále reprezentoval Českou republiku na světových hrách v Trionu a ve francouzském Cannes s koňmi Quimero a Centolano. Dnes je to Čakolán a Ondřej Zvára. The star signal, ladies and gentlemen, for the next to go, which is the Oldberg gelding Čakolán of Čako Blue, 30 years old, Ondřej Zvára, the Czech Republic. Some refusal of Čakolán and Ondřej Zvára so the elimination of this class. Ondřej Zvára a Čakolán, dvojice, která také je vyloučena tedy z dalšího pokračování pro takovou neposlušnost v parkouru. And ladies and gentlemen, so we have still four clays which were qualified for the jump off in this World Cup Grand Prix. CPI Property Group, Kuvadini of Q-Valley and Kasikor Alexander Lis. Jdeme do závěrečné části základního kola světového poháru v Praze. Kveverdini a Alexander Lis za Bulharsko bude startovat za pár okamžiků. Kveverdini je holštýnský valach, rozený v roce 2010 po řepci Kveverdi z matky po Kasikor.
Alexander Lysenkova did his 70 points, included show for time 85.67 seconds. Výsledek této dvojice 17 trestných bodů a čas 85,67 sekundy. Budeme sledovat další českou dvojici. Za Českou republiku startuje gentleman Van Hetveldov a Aleš Opatrný, což je reprezentant a zároveň mistr Evropy mladých jezdcí. Poté z té novodobější historie a jeho úspěchu zvítězil s Foreverem před dvěma týdny v Grand Prix v Linci. Startuje gentleman Van Hetveldov a Aleš Opatrný. Seven more to go in the first round of the World Cup Grand Prix, and we have a look at gentleman Van Hetveldov, Aleš Opatrný for the Czech Republic. Česká republika bude mít také zastoupení v dnešním rozeskakování. Bezchybný byl gentleman Van Hetveldov a Aleš Opatrný. Čas základního kola 79,60 a je to tedy pátá dvojice do dnešního závěrečného rozeskakování. Congratulations on the Czech qualified for the jump of the World Cup Grand Prix, ladies and gentlemen. Gentleman Van Hetveldov, Aleš Opatrný qualified for the jump off. And the next is the German sport Australian Nico of number one contender Krzysztof Ludwiczak, Poland. 35. dvojice reprezentuje Polsko, hřebec Nico a Krzysztof Ludwiczak.
Krzysztof Ludwiczak and Nico. The next clear, ladies and gentlemen, it's number 6 which is qualified for the jump off. Šestá dvojice do rozeskakování a to za Polsko. Nico a Krzysztof Ludwiczak bez chyby v cíli. Čas 78.26. And with 5 more competitors to go in the first round, the Dutch Kelding Foutre will be the next, ridden by David Simpson from Ireland. Holandský Balak Foutre F, 11-letý pohřebci na Melus Air, matka po San Patriano Mister A. S ním v kolbišti za Irsko David Simpson. David Simpson and Foutre. Congratulations to the Irish rider. Ireland is qualified for the jump over the World Cup Grand Prix. Clear in time. Do rozeskakování se podívá i David Simpson a Foutre, jelikož byl bezchybný v tomto základním kole s časem 78,48 setiny sekundy. One of the best under 25 years old riders of the European, ladies and gentlemen, we have a look at the Gelding Stalando and Andrzej Oplatek from Poland. Nyní v kolbišti Vala Stalando po Štakátol, matka po Lando. Posedlá 37. reprezentant Polska v této základní části Andrzej Oplatek. Andrzej Oplatek and Stalando. The band is broken, the legs clear, and so number 9 is qualified for the jump off. Bezchybný byl i Andrzej Oplatek a Stalando. V čase 77,6 sekundy jde do rozeskakování a je to 8. dvojice prozatím. No, 13.
It was the 8th clear, but maybe now the number 9. Ikun Vidiel, Bubalu Vidiel and Heze Lugstra for the Netherlands. 38. dvojice reprezentuje Nizozemí. Uvidíme, zda se do rozeskakování podívá i Hessel Hoekstra a Ikun VDL. Heze Lugstra and Ikun Vidiel, 79.16 seconds, 8 penalties for the Dutch runner. Ikun Vidiel a Heze Lugstra, 8 trestných bodů a v čase 79,16 sekundy dorazil do cíle. Je zde předposlední dvojice a poslední česká, která bude reprezentovat Českou republiku. To je Josef Kincel, který si své nejlepší sportovní období prožil v sedle hřebce Kaskar. Nyní již je navrácen zpět v plné síle na mezinárodní úrovni a bude startovat ve velké ceně společně s Valachem G Pleasure DD. Two more to go in the first round, and it's G Pleasure, the Dutch goalie Josef Kincel for the Czech Republic. G Pleasure, Josef Kincel, the second refusal at obstacle number 11, so the elimination discuss. Česká vlajka uprostřed kolbiště vylučuje i dvojici G Pleasure DD a Josef Kincel pro druhou neposlušnost. Czech Topi S is the last horse in the first round of the World Cup Grand Prix of the CPI Property Group, Angel Niagolov. Jsme v úplném závěru základního kola světového poháru, tedy velké ceny společnosti Property Group CPI a teď startuje za Bulharsko poslední 40. v pořadí Čakáto PS a Angel Niagolov.
Angelia Golov, our Czech entrepreneur, with a perfect round in the first round of the World Cup Grand Prix. Clear in time, qualified as number 9 for the jump-off. V tuto chvíli už známe kompletních 9 dvojic, které se probojovaly do rozeskakování, byly bezchybné, a to byl i Angelia Golov a Chakato PS. We have 9 clears and 9 qualified for the jump-off, ladies and gentlemen. The course were built now in this World Cup Grand Prix presented by CPI Property Group. 10 minutes and then we're starting with the final of this World Cup Grand Prix. The first starter will be Jaroslav Tietchinski, the second Rika Hastrup, Adam Spalund, Olesen from Denmark, Ivan Lobonev, Aleš Upadany, Christoph Ludvíček, David Simpson, Andrej Obladek and Angelin Diakolov will be the last to go. Dámy a pánové, za pár minut budeme, tedy za přibližně 10 minut, budeme pokračovat rozeskakováním, kterým uzavřeme velkou cenu společnosti CPI Property Group světového poháru Prague Arena 2021. Startovní listina rozeskakování je již připravena. Zahájovat bude za Polsko Jaroslav Skřičinský. Poté na startu bude Rike Hástrup, dále Adam Sparland Olesen. Ivajlo Bonev, Aleš Opatrný půjde úplně uprostřed, tedy jako pátý bude startovat. Poté Křištof Ludvíček, David Simpson, Andrej Oplatek a Angel Niagolov uzavře 9 bezchybných v tomto rozeskakování. Takže dámy a pánové, za 9 minut pokračujeme vrcholem tohoto světového poháru v Praze.